Program druhého dne návštěvy prezidenta České republiky Petra Pavla ve Zlínském kraji byl opět nabitý k prasknutí. Hned ráno na podnět kraje vyrazil do muničního skladu ve Vrběticích, odkud pokračoval do Uherskobrodské zbrojovky a také do Hradčovic. Tam na něj čekali lidé, kteří se věnují tradiční rukodělné výrobě. Mezitím už se v Ostrožské Lhotě, vesnici Roku, netrpělivě scházela zvědavá veřejnost. Sem prezident dorazil po obědě. Pro obec šlo o historickou událost. Doposud ji totiž žádný státník nenavštívil. Zájem byl obrovský. Na hlavu státu tady čekala cymbálová muzika Višňa i mužský sbor. Mezi těmi, kteří prezidenta oficiálně uvítali, byli i desetiletí Ludmila Pavelková a Michal Tuháček. Jako těším se, ale zároveň se aj bojím. My jsme ještě, jako my dva jsme ještě byli, jakože na něčem jsme taky byli v krojování, tak už nás tak vybrali. A na co se nejvíc těšíš, nebo co bude asi nejzajímavější? No to, jak přijede v té limuzíně. Limuzín do Ostrožské Lhoty dorazilo hned několik. Po přivítání se zástupci obce se prezident vydal k veřejnosti, se kterou se osobně pozdravil, potřásl rukou a s některými lidmi prohodil pár slov. Pak se odebral s hejtmanem Radimem Holišem na krátké setkání se starosty a na prohlídku Ostrožské Lhoty. Jedna ze zastávek vedla i do zdejšího muzea, které je v obci této velikosti raritou. Tady třeba tyhle ty věci těch prvních zemědělců, z doby kamenné, ty jsou převážně tady, z Ostrožské Lhoty, z Ostrožské Nové Vsi. Zatímco potom, když se posuneme dál tady sem bronzovým těm hromadným nálezům, tak ty už jsou trošku zde vzdálenější okolí, tady z těch kopcovitého terénu, Buchlovských vrchů a podobně. A já musím říct, že ten osobní dojem ještě předčil moje očekávání, protože tady se jasně ukazuje, že kvalita života v obcích není ani tak o financích, není ani tak o zákonech, ale je o lidech. A pokud lidé chtějí a umí, tak to bude vypadat jako tady, kdy v obci se evidentně lidem žije dobře, mají tady kompletní občanskou vybavenost, mají tady 23 různých spolků, které se podílejí nejenom na společenském, kulturním životě, ale i na sportovním. A bylo by možná dobré, aby se v obcích, kde mají dojem, že se jim nic nedaří, přijeli podívat sem a zeptali se jich tady, jak to dělají. Já myslím, že se podařilo všechno, jak jsme měli naplánováno, protože hlavním plánem bylo to, aby pan prezident prošel mezi lidi, pozdravil lidi a tady tohle se stalo. A jsem velice rád, že pan prezident byl tak vstřícný, že byl tady i nad plánovaný čas. Lidi byli šťastní, že se mohli s panem prezidentem vyfotit, pozdravit. Takže úplně krásný pocit a musím říct, za obec Ostrožskou Lhotu historická událost. Z Ostrožské Lhoty Petr Pavel vyrazil do Uherského Hradiště, kde se ve Slováckém divadle setkal s veřejností na besedě Deníku. Tady odpovídal na dotazy čtenářů i na přímé dotazy lidí v sále. Po 6. hodině večerní pak kolona s policejním doprovodem vyrazila zpět do Prahy.